vyvanulý zbraň. S tebou to koukám, že Honzo. Dneska jsi tady učinkoval, jak se ti hrálo? Já tady učinkuju furt, hrálo se mi těžce, ale že jsem bez kapely, ale i to je život. Ale nicméně jsem rád, že jsem byl na žebříku a že jsem tady mohl hrát, jestli. Nejenom si hrál, ale získal si cenu, třetí místo za objev roku. Jaký jsou pocity? Nádherný, protože dneska je to přesně rok, Anko. Kdy na mě na Facebooku vyskočila vzpomínka, že jsem jel do Roudnice nad Labem a ještě dál nahrávat první písničku Hrám vzhůru. A po roce jsem převzal tuhle cenu, takže symbolika a ty všechny věci se naplňují a pro mě je to vzkaz, abych pokračoval dál a udělal druhou desku dnes. To je do roka, do dnes, koho by to napadlo? Já se nerad zavazuju, ale musím říct, že to, že jsem tu desku dělal a to, že mám kapelu a to, že hraju teďka s Michalem Hruzou turné, je pro mě něco, co je důkazem, že žiju. A já jsem fakt strašně za to ocenění rád a děkuju za něj moc. Dneska vznikla za neuvěřitelně krátkou chvíli. Vlastně půl roku trvalo, než vlastně vyšla ven. Teďka se bude křtít pondělí, na co se můžem těšit, krom toho, že ji pokřtíš. Já chci ukázat celý koncert, to znamená celou desku, včetně třeba takové věci, jako jestli pozvu Michala Pavlíčka do písničky Slunečný hrob, nebo Lenku Rusilovou, Davida Kolera. Já musím říct, že dneska pátek, možná sobota a pondělí s nima budu hrát na Podium, ještě úplně nevím, co se v té Akropoli bude dít. Ale ty lidi jsem pozval tak intuitivně, protože k sobě patříme nějakým způsobem a já budu rád, když přijdou na Podium a obštějí mi desku, zároveň zahrajeme muziku, protože jsme muzikanti a od toho vlastně je zvu, takže se těším hrozně moc na to, co v pondělí Paláce Akropolis během čtu moje disky vznikne. Máš dobrovolnou kapelu, kde jsi sehnal kluky? Já se koukám moc rád na show Jana Krause a jsem si říkal, kdo to tam tak skvěle hraje, až jsem si ulouknul rytmiku Michala Daňka a v tuhle chvíli Ondru Hausera, ale mám prostě kolem sebe teďka gang takovej lidi právě kolem těle z těch kluků a pánů a já se koukám k jejich umění s pokorou a oni mám pocit sledujou i mě, i moje kroky a mám pocit, že začínáme stavět něco hezkýho, chceme spolu možná i tvořit a máme u sebe ještě Davida Pavlíka, kytaristu a člověka, který tvoří teďka vlastně jakoby součást toho gangu mýho. A určitě ten gang vím, že se jmenuje Honza Křížek. A není potřeba mu dávat žádný jména. Takže já se těším na léto a doufám, že promotéři zaberou a objednají si nás, aby nás lidi viděli, že máme aktuálně dobře našlápnu to a chceme postavit takový druhou desku a zaplavit tady celou zemlásku. Vím, že ta první deska, ta vlastně vyšla nedávno, ale jak to vypadá s tvojima písničkama? Jsi takový akční, jo, energický jo. Člověk, tak... Mám pět písniček, tu poslední aktuální jsem psal při 14 dny, jmenuje se Bez lásky jsme trout. A je to takový rock'n'rollový gospel. Já bych chtěl letos, mám ještě písničku Kurt Cobain a mám další věci, ale já bych se chtěl letos na podzim dostat do studia s kapelou a s producentem Karlem Stolem a chtěli bychom zkusit vyprodukovat nahrávku a uvidíme, jestli stihneme do Vánoc třeba vydat směrem fanouškům a tak dále a hlavně směrem já. Co bys kázal s fanouškům? Přijďte na naše koncerty, přijďte být s Honzou Křížkem a s jeho kapelou, přijďte být s naší muzikou a vůbec moc se na všechno těšíme. Tak jo, Honzo, děkuju moc. Ano, díky tobě moc a i reportru za to, že jsem tady. Gratuluju, ať se daří. Díky, čus.